Holky zlobí taky. Ne vůbec. To honí. Holky. Holky nejsou hodný. Jsou. Ty zlobí. Já ti dupnu. Já ti dupnu? Ty mi dupneš? Ahoj lidi, tady Tari a Ariánka. A Janda. A vítejte u dalšího videjka. Dávejte lajky, pokud se vám tohle video bude líbit. Lajky. Hej, komu jsi ukradla tu hračku? To není tvoje. Půjčila jsi si? Půjčila. A vrátíš jí, jo? Tak jdeme, jo? Jo! OK, takže my si dneska budeme s Ariankou tady hrát na hřišti. Těšíš se na to? O pozor, málem jsi mě přetáhla tím traktůrkem ty po hlavě, to by bolelo. Můj merch najdete na enjoythemovement.cz a my jdeme si s Ariankou hrát. Ty chceš nahoru? Jo. Tak tam musíš vylézt. Ty tam nevylezeš? Ne. A proč ne? Jsem malá holka. Ty jsi malá holka? Jo. To je holky šiště. To není jen pro holky. Je. Není. To je naše šiště. To je vaše hřiště? Naše. Co? Ariánka si myslí, že tohle hřiště je jenom pro holky. Já nechápu proč. Možná protože tam je jediná holčička nahoře? Nevím. Ale Aiko, já jsem tady x let zpátky skákal parkour. Já jsem z toho skákal salta. Ne, to je pro kluky. To je pro kluky. A holky. Já si taky dělám parkour. Ty děláš parkour? Au. Bolí? Au. Ukaž, kde to bolí. Pojď, já to pofoukám. To pofoukám. Kde to bolí? Tady. Tady se zbouchla. Ještě. Dobrý? Tak znovu. Pomaličku to dáš. Pojď. Chceš pomoct? Dej mi ručku a chytni tady toho provazu. A pokračuj dál. Koukej, kam dáváš nožky. Spadla Ajka znovu. Pojď sem, Ajko. Sem, Ajko, pojď. Kam jdeš? Ona utekla. Mě utekla dcera teď? Ale vím, kde je, vidím ji. Ona si myslí, že já ji nevidím, nebo co? Jdem pro ní. A mám tě. Kam zase jdeš? Mám tě. Nazdar, mám tě. Pojď sem. Nezlob. Přestaň. Nezlob. Jdeme nahoru? Zvládneš to nahoru? Jdeme? Pomalu, jo, nespěchy. Tak. Vyřešení. Ty to prostě vzdáš. Ty když na to nemáš, tak to hned vzdáváš. Jdeš na to? A pojď. Teď Ajko, je to na tobě. Pojď. Horoleskyně Ariánka. Ty krásu, dobře ty. Tak. A budem klouzat? Táta první! Táta chce první! To není fér, Ariánko. Slyšíš? Klausej! Jo, já už jdu, promiň. Vláček uděláme? Ty umíš vláček dělat? Ve školce děláte vláček? Tak, můžem. Pojď ještě ne! Na to tě drží nohama. Tak můžem. Kam jdeš? Budeš mě houpat? Tak pojď. Ne, musíš mě houpat. Takhle. Proč jsi slezla? Ty mě chceš houpat? Tak houpej. To asi nepůjde. Tak ta houpačka jí moc dlouho nevydržela, abych řekl pravdu. Zase je jinde. Drž se pořádně. Drž se, jinak spadneš. Nepadej, Ajko, drž se.
Počkej, já tě držím. YouTube se motá svět. Točí se hlava? Točí se hlava? Zvedni se. Ajko, počkej, nepadej na lavici. Dobrý už? To je buben? Co to je, Ajko? Máš káčit zbavení, ale to je nemůžuje. To je had. Hláška. A co to je? To je... To je rychlá záchranná služba, že jo? Ambulance. Uděláme velkou díru. A kde? Tak jo, udělej velkou díru, Arianko. Velkou díru udělej. Popito. Tady ty se je. Arianko, kam zase jdeš? Ajko. Ty chceš na tu trampolínu? Ty jo, ty seš rychlá. Ty jsi sundala botičky v okamžiku. Jak ti to klouže? Pozor na holky, jo? Tak šup, les. Ajko, no tak, les. Musíš rychle to vyběhnout. Vyběhni to rychle. Ty jo, nějak ti to nejde. Ukaž tátovi nějaký trik. Opatrně. Oh, dobře, plác. Ajko, zamávej. Ahoj. Co? Tu děláš roštěp? To nedělej. Ty blázne, teď si dělá hlavu. Tak, berem botičky. Jde ti to? Fuj, co děláš? Ajko, ne, to jsou kameny. Kde seš? Nazdar. Jak nech mě bej? Co? Ty po mně hážeš kameny? Ty seš zlá holka. Tamhle je, vidím jí. Ajko! Ahoj. Už je tady. Pojď za mnou. Pojď. Šmudlo. Vylez za tátou. Podáš mi ruku? Pojď. Dolu. Já mám jít dolů? Jo. Pojď nahoru. Ajka, už je nahoře, jupi. Arianko, je to vysoko? Počkej, netančí takhle tady. Co tady děláš pro zkoumávačku? Co tam je? Bordel tam je? Hodně bordelu? Hej, to je mega velký auto. Na tom se takhle jezdí? Arianko, na tom se takhle nejezdí. S Ariankou lezem na pyramidu. To bude těžký, hodně těžký. Ajka se bojí? Ajka se nebojí. A kde je Ajka? Kuk! Kde seš? Kuk! Řekni mamince něco. Ahoj. Čau. My jsme teď na dětském hřišti. Jo. Jakože byli jsme na té horolezecké zdi vysoký a teď jsme na pyramidě s Ariankou. Jsou tam rodiče? Ne, na skateparku bejvalým. Na trampolínu nejdem, je tam moc dětí. Ne. Tam je. Ručka tam je. Našel jsem jí. Kde je Arianka? Mám tě! Co? A pojď sem. A mám tě! Pojď sem.
Ne, co, ty po mně hážeš kameny, no tak to ne. Tak Arianko, jsme na konci videa. Dávejte lajky, odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček, dejte odběr! O 106! Můj merch najdete na enjoythemoment.cz. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a taky Ariánku a uvidíme se společně u dalších chlupatěučkých videí. Čau! Ariánko, řekni čau! Tady, tady! Co, kde seš? Neházet kameny! Ty krásu, co to bylo? Ariánka vůbec, ale vůbec se nechtěla rozloučit. To nevadí, rozloučím se já. Mějte se hezky, ahoj!